Dobrý den, hledáte cenově dostupnou nemovitost v těsné blízkosti Hradce Králové? Tak přesně takovou mám pro vás teď v nabídce. Cože? To není ona? Aha, tak začneme znova. Tak, teď už jsme na správném místě. Nacházíme se v obci Rozběřice, vzdálené 7 minut od Hradce Králové. A v této bytovce za mnou mám pro vás krásný zrekonstruovaný byt 3KK. Pojďte se mnou na něj podívat. Byt prošel v posledních 2 letech rozsáhlou rekonstrukcí. Velkou výhodou jsou 2 balkony, funkční krb v obývacím pokoji, samostatné garážové stání, 2 sklepy a zahrádka k užívání. Obec Rozběřice se nachází 9 minut jízdy od centra Hradce Králové. Na sjezd na dálnici do Prahy jste pak za 2 minuty. V docházkové vzdálenosti od bytu je pak archeopark, divadlo a krytý bazén.